Hezký dobrý den, vítejte u dalšího souhrnu zajímavostí a dobrých zpráv z města Plzně. Mimo jiné o vyhlášení nejzajímavějších staveb našeho města anebo ocenění nejlepších učitelek. Město Plzeň předalo v tomto týdnu cenu Hanuše Zápala, která se uděluje vždy jednou za 4 roky unikátním novostavbám v Plzni. Za roky 2018 až 2021 bylo nominováno celkem 15 realizovaných staveb, například veřejné prostranství s občerstvením, vyhlídkovou věží a infocentrem, paluba Hamburg, několik bytových domů, ale i veřejné budovy jako školka nebo sokolovna. O vítězích rozhodovala odborná porota, ale i široká veřejnost. Ceny předával primátor města Plzně Pavel Šindelář na slavnostním večeru v Záporoče. Muzeu. Hanuš Zápal je jeden z nejvýznamnějších plzeňských architektů, jenom mohu říct Mrakodráp, Pivovarská vila, obchodní akademie na Masarykovo náměstí. Letos získal první cenu bytový dům v ulici Otilie Beníškové. Jedná se vlastně o bytový dům, ve spodním parteru jsou komerční prostory a jeho autorem je architekt Jiří Zábran. Vítězné projekty i ostatní nominované stavby si až do 3. července můžeme prohlédnout na výstavě na Anglickém nábřeží v prostoru pod bankou. Kontaktní místo pro bydlení slaví 2 roky fungování a za tu dobu už pomohlo řadě lidí i celým rodinám, aby si ve městě našli dostupné bydlení za rozumné peníze. Plzeň změnila pravidla pro nakládání se svými byty v roce 2020, aby zájemcům zjednodušila podání žádosti a pomohla se orientovat v možnostech, jak městský byt získat. Kontaktní místo pro bydlení funguje pro občany města Plzně 2 roky a bylo zřízeno za účelem sjednocení všech pracovišť, které se zabývají bytovou politikou, protože část byla Martinské ulici, část byla ve Škrupově ulici, čiže dneska jsme v Jagellonské ulici číslo 8 a občané města Plzně, které zajímá cokoliv ohledně bydlení, tak zde najdou odpovědi na svoje otázky. Nově stačí do kontaktního místa jen zavolat a vše potřebné se dozvíme od moderní robotické operátorky Samanty, tedy mluvícího počítače, který zvládne komunikaci na celou řadu témat ohledně bydlení v Plzni. Není to stroj, který připojí někam jinam, naopak je vybaven všemožnými odpověďmi na všemožné otázky. Po atentátu na Reinharda Heydricha před 80 lety dopadla pomsta nacistů i na Plzeň. 12 obyvatel našeho města bylo gestapem zavražděno, protože se měli podílet na přípravě útoku na říšského protektora. Památník na místě někdejšího popraviště je dnes součástí vojenské střelnice v Lobzích a ve čtvrtek 9. června se tu konal pietní akt, který měl plzeňské hrdiny připomenout. Svěncem se přišel poklonit i primátor města Plzně Pavel Šindelář. Před koncem školního roku město Plzeň tradičně oceňuje nejlepší pedagogy, ale i všechny ostatní, kteří se o naše děti starají ve školách a školkách. My každoročně oceňujeme ty nejlepší pedagogy i nepedagogy z našich mateřských i základních škol. Zároveň děkujeme i všem pracovníkům ve školství. Považujeme to za velmi důležité, obzvláště i v posledních letech, kdy jsme řešili distanční výuku v rámci pandemie. A samozřejmě nás čeká i velká výzva od září, a to integrace ukrajinských dětí. Nejlepší učitelkou roku na základní škole se stala Marie Hovancová z Bolevecké základní školy. Z mateřských škol byla oceněna Jana Šonková, která už 20 let působí ve 23. školce. A jako nejlepší provozní zaměstnanec škol byla dekorována Věra Loukotová z 16. základní a mateřské školy. Bylo celkem 8 kategorií, některé děkovné listy byly i mimo kategorii, ale ty hlavní kategorie bylo nejlepší učitelka základní školy, mateřské školy a třeba kategorie za celoživotní přínos. Za celoživotní přínos byla oceněna Dagmar Grigová, která dětem v mateřské školce zasvětila doslova celý život. Nastoupila hned po maturitě v roce 1975. Do roku 1990 působila jako učitelka a potom 27 let ve funkci ředitelky 7. mateřské školky. Tento důležitý okamžik byl hlavně poděkovat a ocenit ty nejlepší profesionály ve svém oboru. Za mimořádný počin pak bylo oceněno několik ředitelek základních a mateřských škol, které zajišťují péči o děti z Ukrajiny v adaptačních skupinách. My jsme byli vlastně oceněni panem primátorem za práci s ukrajinskými dětmi a hlavně vlastně za to, že jsme tady zřídili adaptační skupinu pro děti 3 až 6 letý. Ta vlna, která přišla v březnu a začátek dubna, byla pro nás náročná. Na tom prvním stupni bych řekla, že to bylo trošku lepší, protože ty děti se nestydí mluvit, hodně se kamarádí. Na tom druhém stupni je to trošku horší, tam už ta jazyková bariéra je větší, ale děláme, co můžeme.
Loutková představení z celé České republiky, několika evropských zemí, ale i z Japonska. Bohatý doprovodný program a také připomínka významných loutkářských výročí. Taková byla Skubova Plzeň 2022. Tradiční festival loutkového a alternativního divadla ukázal, že se děti i dospělí i v současné digitální době rádi nechají okouzlit pohádkami v podání loutek i živých herců. Od 4. do 12. června přilákalo 60 soutěžních i mimosoutěžních představení na 7000 diváků. Plzeň si o víkendu užila návrat do minulosti. Proběhly u nás totiž hned dvě akce, na kterých se vzpomínalo na tradiční umění a tance, rytíře, šlechtice, ale i strašidla. Populární historický víkend, který obsadil náměstí Republiky pro Luku a Mlýnskou Strouhu, doplnil ještě mezinárodní folklorní festival CIOF. Ten do Plzně přivedl tanečníky, pěvecké soubory a muzikanty z několika evropských zemí i ze zámoří. Program obou festivalů přilákal tisíce diváků, kteří se bavili v centru města nebo v selském dvoře u Matou. Během minulého víkendu se do Plzně sjeli nejlepší atleti, aby závodili v závěrečném kole extraligové soutěže družstev. Na atletickém stadionu města Plzně na Skvrňanech nechyběli reprezentanti českých barev z evropských i světových šampionátů nebo olympiády. Kromě sbírání bodů pro jednotlivé týmy šlo i o dosažení limitů a získání nominací na vrcholné mezinárodní akce. Domácí tým Škodovaček obhajoval extraligový titul z loňského roku. Tým mužů se pak snažil navázat na loňské třetí místo. Společně se jim dařilo skvěle a v součtu získali druhé místo, když ženy byly znovu nejlepší a muži brali bronz. Díky, že jste s námi sledovali další díl pořadu Plzeň v kostce. Užívejte si krásné slunečné dny, ať se vám daří.